Čaute lidi, dneska vás vítám u nové hry, je to Brawl Stars a dneska se koukneme na nový ranky, který přidali, že je to trošku dílo, ale to nevadí, no, takže jdeme to, je dobrý. Já nevidíme to jde, ale to je úplně, takže jasný. Tak co si vybereme z Brawlera? Já nevím, vezmeme to Rebela. Tam mám nejlepšího. Takže, tak. Jejte. Tak jo, hoši, už jdeme do hry. Jo, se to dává nahoru. Dobře, tak trošku. Yes, jdeme na to. Sakra. Ale ten týpek, ten kežu, je dobrý. Ten má sofej. No, ale to jsem nevystřelil. To je dobrá hlása. Dobrý zásah. Dobrý zásah. Je to chodilo, to nechci. Toto jak by se to nechcete, tak to je dobrý. Tak máme. Třeba co máš tyže. Tyčo, nemůžu se to nechci. No. Sakra. Máš tím prohru. To je sakra babí. Takže to nejde. Tak dáme další. Prosím, a ty mě... Je to na... To jsem někde... Tak co si vyberem za Brawlera? Tam jsem zkusil možná Edgara. Teď počkáme. 9 sekund. Kámo, nemá ani Brawlera. To je náhodou. No napadne. Vybrou si Shelly. Kámo, to je hrozný, kámo. Ale není moc dobrá, ne? Se má pracuje. Řeší. Shelly je první, že? Jasný, no, tak to nevím. A to něco mám ještě. Komu dala dobře. A já jsem tady úplně blbě chcípala. To mě vlastně mrzí. No. Yes, ale to bude bílé, tohle to bude. To je tady se dostane. A tak, mrtvá. A já tady jako tak. Až to zase ne. Ale dobrý, jsme na tom trošku. Teď tam skočím. Okay. Okay. Jsme a to dáme. Tak, snížila. Ještě teď to musíme. Au, tesně. A mě, já to bylo tam říct. Já tady, jako dělám. To je rychle. Šel nám zase potrefne. Shelly. Díky ty šipky byl. Yes. Tak je tam tady, no. Yes, hoši. Máme to tam. Zase teď budou, okay. To je. Nejhorší věc. No, teď taky jdeme zahrát na normální hru. Svala. A zahrajeme si za to. Moje oblíbený. A celkově si vyhrávám. Dvakrát, možná 5krát za sebou a kovin.
Pojím se s ním dál, jo, takže yes. A na jiném účtu vlastně ho ještě trošku vybržovanější, takže do ránku může jít. A kámo, dávám tam celkem ještě. A tady prostě jako děláš to takhle, no. Co asi jako nevím. To je ale... A to je dobrý. To je dobrý, jako. To může společně. To je drtě, no. Ale mám takové se, že... Skoro laguje, to. Je, bro. Ne. On ví. A tady do... Mám dostat... Bleskám. To je hrozný. To dělá. Ale já tu bublinu, no, to je taky 4 vrstvy. A tady, no, další 4 vrstvy. A můžeme jít ještě trošku víc. Já chci jít. Já nechci jít, no. Hej, tady, já počkej. Já nesem, to je na sebe. To bylo... Pičo! No, to je si. Pojď! Je to tam nejhorší. Je to tam. Takže tak jak to mám zajímalo. Je tam Venus. Hezky mi. Je to Venus. Je to předtím myslím botonem, takže už nějak čekám. No, já mám do vaše poslední hru. Kámo, tak styl. Dobře. Až jdu poslední hru a prostě už nejdu, protože to natáčím teď skoro, no natáčím to dál asi něco to jedno, takže hoši. A dneska zítra to jde, takže tedy můžeme chvíličku špíčit. Radši by se trošku bál, jako na tebe. A tak 168, jestli to dalo. Tam hoši, ale je to dobré. Já to je vlastně bočí. To je tam. No, tak.